Takže čau lidi, moje jméno je David27 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu mám další díl Bije pro kariéry a dneska si dáme draft a zjistíme tak, za který NHL tým budu hrát. V minulém videu jste mohli vidět, že jsme se bavili s několika manažéry různých týmů. Myslím, že tam byla Ottawa, Winnipeg tam byl a ještě něco, takže kdo neviděl, tak se podívejte. Každopádně dneska to konečně zjistíme a jsem na to mega zvědavý, za koho teda budu nakonec hrát. Každopádně ještě nebudu nějak obkecávat a půjdeme rovnou na draft. A budeme teda napínavý, nebo spíš já jsem napínavý, zvědavý, prosím mě nakonec vybere. Je to tu draft a končí první kolo. Druhý kolo a nakonec je to Winnipeg, takže za Winnipeg budu hrát. No tak jo, no. Co víc si přát, než hrát za Winnipeg. Každopádně teďka teda bude spíš nějaký to seznámení a rozhovory a tedy. Samozřejmě focení nesmí chybět, že jo, na začátek. Vítám tě v týmu, jasný. A teďka teda bude představení, samozřejmě šatný. Normálně to tak bývá většinou v té bije pro kariéře, takhle po tom draftu, když si vás draftuje tým, tak ze začátku jsou spíš takové ty ukázky, nejdřív šatný, pak jsou rozhovory a pak teprve jsou zápasy. Takže to bude ze začátku spíš takový jenom dívání, kecačka a pak teprve nastoupíme na led. Myslím si, že šatna vypadá luxusně a teď teda se jenom zabydlet s týmem a vycházet dobře s lidma v týmu. Jsem na tom mega natěšený, budeme hrát NHL zápasy, takže naprosto se na to těším. Jak jsem říkal, rozhovor tady bude samozřejmě s generálním manažerem teďka. Zdravím tě, Dave, před pár dny jsme se setkali před draftem, jasný. No, vy, co jste viděli předchozí video, nebo minulý spíš, tak tam jste to viděli, jsem byl na rozhovoru s generálním manažerem Winnipegu. Vy jste náhodou nevěděl jméno, celé chci formě přivítat týmu, jasný. Mám obrovskou radost, samozřejmě mám obrovskou radost. Sledovali jsme tvé výkony po celý turné, ale osobně se tě chci zeptat, jak by ses popsal jako hráč. Jsem flexibilní, jsem tým, jo, v jádru jsem týmový hráč, hrozně rád pracuji se spoluhráči, to je pravda. Myslím, že v tom případě se ti u nás bude líbit, mluvili jsme s tvým agentem, který právě teď dává dohromady tvou nováčkovskou smlouvu, měla by být brzy hotová. Tak, ještě podepíšeme vlastně smlouvu a už budeme oficiálně členem Winnipegu. Takže tak. Že paráda, ale spíš to už těším na ty zápasy, no teďka. Další rozhovor. Co teďka bude? A kongres, nebo jak se tomu říká, konferenční zasedání, nebo nevím, jak to přesně říct. Dave, i když to bylo v šestém kole, máš našlápnu to do NHL, jaký to je pocit. Tak určitě důležité je, že jsem byl draftován a teď si musím zasloužit místo na soupisce. To bych asi dal. S tím tak nějak asi jako souhlasím, já pochopně. Teď se těšíme a ještě uvidíme, fakt si očekávat, že v přípravě dostaneš hodně prostoru na ledě. Já pochopně chci rozhodnutí, ale na trenérovi. Samozřejmě, jasný. To dává smysl, hodně štěstí, díky. Tak a teď už by mohl být nějaký zápas. Každopádně všechno nám jde do plusu, což je paráda. A myslím si, že teďka už bychom mohli jít na nějaký ten zápas. Abych se ukázal na ledě. Další rozhovor ještě bude. Teď by měla být možná spíš ta smlouva, bude se podepisovat ještě vlastně. Vratelu Dave, teď už musíš akorát podepsat vstupní kontrakt, jasný. No, smlouvu, takže. Jasný, podepsat smlouvu. A to je všechno. Jasně. Díky, Tylore. Honeymoon's almost over because it's time to shine. We'll find out in camp. All right, still to come here on the show. Our conference. Teďka spíš budou připraveny zápasy před NHL sezónou. To tak většinou bývá.
jedna strom dovedností, něco si vylepšíme. Bych teďka dal tady toto, asi koupíme vlastnost, toto, třeba... Já se tady v tom úplně zas moc nevyznám tady v tomhle, ale vždycky dám něco random. Takže... A Stan Lewis, přípravný zápas, tak doufám, že dostanu šanci v tomhle zápase na ledě. Prostor. Takže jdeme na to. Pranto. Jinak hraju to pořád na semi-pro. Obtížnost jsem neměnil, takže je tu první zápas za Winnipeg pro mě. A doufám, že teda naskočím. A se zvědavý, jaký bude mít číslo na adresu. Jestli mě dali 27, což by bylo mega spokojené. A nebo už má někdo zabranou, no. Každopádně uvidíme, jestli dostanu hlavně na led. V tomto zápase. A nedostal jsem se v první třetině na led, ale vedeme 1-0 po první třetině, což je dobrý. Ale chtěl bych se jít podívat na led už. Tak pojďme. Hodně tam. Spoj na chvilu. Taky ne. Tak ve druhé třetině taky smůla. Každopádně navýšili jsme vedení. A poslední třetí třetina, tam už doufám teda, že mě nasadí. Aspoň jednou bych si chtěl zahrát. Což asi zatím to nevypadá teda, no. Takže nakonec nic, takže jsem jenom seděl na lavičce. Na střídačce, každopádně jsme vyhráli 3-0, což je dobrý. Ale nezahrál jsem si, což je teda škoda, protože jsem se chtěl podívat na ten led. A teď už teda zase bude asi klasický rozhovor, si myslím, a pak další zápas následovat. Jinak co se týče tady, no tady asi nic nového není, protože jsem nehrál, že jo? Takže rozhovor, jasný. A rozhovor, jasný. Dávě máš za sebou první zápas připravit, možná to nebyl úplně vydařený večer, ale jak se dnes cítil na ledě. Tak jelikož jsem na tom ledě nebyl, tak jako nemůžu jako říct, jak se cítím, jelikož jsem tam vůbec nebyl, na tom ledě nezahrál jsem si. A bohužel prostě musím něco vybrat, no. Myslíš, že máš šanci dostat se na finální soupisku, no jasný. Ale pokud mě nasadí, taky že jo. A dej mě na led. Každopádně spoluhráči 150, což je dobrý. Ale jak říkám, chtěl bych se už konečně dostat na ten let a zahrát si. Protože tady, to jsem fakt jenom odseděl na střídačce a nic se nedostal do hry, což mě teda nasralo. Ale teď tu máme další možnost. Proti Arizoně teďka budeme hrát další připravený zápas, takže... Takže snad to. A teď koukám, že v Arizoně hraje Tobias El Papaya a Lenka Štěrbová. Tak moment. Moment. Tady mi něco nesedí. Tady teda to mě úplně zarazilo. Ale OK, teda, dobře. Ale nechápu to. Co z toho magor teďka? Nevím proč, ale je to tak. Každopádně doufám, že mě nasadí konečně v tomhle zápase. Zas nebudu jak kdyby tvrdnout na střídačce. A aspoň na tu chvíli. Nic? No, nic. No, jo. Trenére. Já vám ukážu, že umím hrát. To nebaví furt sedět na střídačce. Tak co? Ho, pojď, šup. Zase nic, ty vole. To je na hovno, když si nemůžu zahrát prostě. Nezbírám zkušenosti. Třetina asi taky nic. Vypadá to blbě. Každopádně vyhráli jsme, máme další výhru. Připravě, takže super, ale není to super, že jsem si nezahrál. To mě jako přímo sere.
Každopádně já s tím nic nenadělám, že jo? Já to neovlivním. A jinak teďka asi bude zase klasika další rozhovor. Počítám. No tady nic prostě, protože jsme nehráli, to je právě to na hovno, že si nemůžu zahrát, že bych aspoň třeba vylepšil nebo něco. S trenérem teďka je rozhovor. Tak schválně. Nazdar, Horky, potřebuji, aby zlepšil svou hru, nejsem si 100% jistý, že projdeš sítem. No tak když mě nenasadíte, tak jako nedáte šanci na ledě, tak jak to mám jako zvládnout, že jo? Jak se, jako se mám zlepšit, když mě nedají jako do toho, že jo? Přineste si sluneční brýle, trenér, někdo tady hodně zazáří. Haha, no já dám slib. Jasně, trenér, pomůže týmu. Pro příští sezónu hledám dobrého týmového hráče, vyboji si to místo. Když mě dají na led, tak se pokusím ho vybojovat. Jelikož mě na led nedávají, tak prostě je smůla. Jo, jako za to může trenér, že mě nenasadí, že prostě nevyzkouší mě na ten led dát aspoň na jedno střídání, že bych si fakt jako zahrál. Třeba teďka dostanu možnost. Nějaká výzva teďka tam je problikla. Tak uvidíme, jestli proti Kolorádu si konečně zahraju. Jako rád bych si zahrál konečně. Že dva zápasy jsem nehrál a chcou, abych se zlepšil. Tak doufám, že mě nasadil. Tak co, jak to vidíte, trenére, dneska? Dostanu možnost, dostanu příležitost na ledě. Zatím nic. Jo, hele, tak jenom přece. 8,5 minuty před koncem první třetiny, nice. Tak Dave jde na led. A už se tu rysuje šance pro Daveho. Dave, je, škoda. Pěkně. Tak nice, tak jsou poprvé na ledě, konečně. Tak teď musíme zlepšit svůj výkon. Ukázat, co ve mně je. Tak pojďme. I. A dopředu. A pojď, ty vole, škoda. A jdu střídat. To ukazuje, že mám jít střídat. Tak, šup. Nebudem to nějak moc riskovat. Jak říkal ten generální manažer, potřebuji se zlepšit, takže nebudu moc nějak riskovat. Každopádně měl jsem tam jednu šanci skórovat, ale bohužel gól z toho nebyl. Takže uvidíme, co teďka ve druhé třetině. Jestli se tam dostanu na led. Budu mít možnost. No, takže ve druhé třetině vůbec. A navíc ještě prohráváme teda 5-1, což není dobrý. A uvidíme teďka poslední třetina. Si dostanu šanci. No, takže taky jsem nedostal šanci, takže jenom jedno střídání jsem dneska měl v tomhle zápase. A jelikož jsem na tom ledě taky moc dlouho nebyl, tak si myslím, že asi to nebude dobrý pro mě, že mě pošlo na farmu, abych chtěl hrát, že výsledky nebudou dobrý. No. Takže jak říkám, za to nemůžu já, za to může prostě trenér, že mě nenasadí. A tím pádem já nemůžu ukázat, co ve mně je, že jo. A trenér má něco pro nás, tak jsou zvědavej, co se stalo. Tví spoluhráči si všimnou, že ses na ně vykašlal. Jo, co se na nikoho nevykašlal. Nesklamuje, to už se nebude opakovat. Jestli to nedokážeš dohledné dobře zvrátit, bude ti ta sezóna připadá nekonečná. Tak jako oni to svádí na mě, jako bych za to mohl já, přitom stejně
Jako já na ten let jsem se vůbec ani prakticky nedostal, byl jsem tam jenom jednou a jedno střídání pro mě neznamená, že se prostě zlepším, že jo? Já na ten let prostě musím víckrát za ten zápas a když tam půjdu jenom jednou, tak to je na hovno. To jim jako nic vlastně neukážu, jo. Takže jako nějak tak, jo. Já potřebuji prostě víc prostoru na tom ledě. Aspoň tři střídání za třetí, no aspoň. Možná dvě by stačily, jo, ale když mě dá za celý zápas jenom jednou na led, tak jako to je volně, že jo. To je prostě na hovno toto. To se prostě nezlepšuje ve výkonech. A pak mě budou furt jebat za to, že se nezlepšuju. No, co teďka, schválně proti Minnesota, jestli mě nasadí, jo? No a tak na posledních 5 minut vedeme 2-0, tak snad to nebude poslední střídání a jediný střídání dneska. Tohle zápas, že mě konečně nasadilo víckrát. Každopádně pojď. A škoda. Jsem myslel, že ho obehraju. Teď půjdu na střídačku, ne? Bo ne? Musím na ledě. Jsou na ledě, dobrý. Tak je to dobrý. Ty vole, škoda. A pojď, nahraj mě to chlapče. Jedem, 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 já tu rychlost mám prostě, pojď. Ty vole, já jsem to myslel dobře, ale na druhou stranu přihrát. Škoda. Škoda, škoda. Teď už asi tam nálet nepůjdu, ale uvidíme, co druhá třetina. Každopádně koukám, že tady to video asi bude delší, než to bývá, než ty dvě první, co byly. Což si myslím, že asi nevadí. A budu moc rád, když na tohle video hodíte like a můžete taky na tomhle kanále zanechat odběr, pokud se vám líbí moje videa. A koukám, že ve druhé třetině jsme teda nedostali prostor na ledě, OK. A ještě teda poslední třetí třetina, tak snad tam dostane příležitost. Nebo taky ne. Taky jsme nedostali příležitost, OK, takže opět jenom jedno střídání. Což si myslím, že zase bude znamenat zir od trenéra. Jo, ono ještě vlastně prodloužení, no tak tam do prodloužení bez tak nepůjdu, že? A i tak stejně bych nešel, protože jsme dali gol. Tím pádem porážíme Minnesota 3-2 v prodloužení, ale já jsem dostal bohužel jenom prostor jednou. Tak jak v minulém zápase, tak i v tomto zápase. Takže jsou úplně jako z toho na nervy. A předpokládám, že bude zjeb. Na to se připravuju. No prostě, jak můžete vidět, je to na hovno. Je to na hovno. A já si myslím, že tady už bych to asi dneska ukončil. Žádný rozhovor není, nebo to, že bychom se ještě podívali, jestli by byl nějaký zip. Každopádně budu teda moc rád, že zanecháte na tohle video like, můžete taky zanechat odběr. A já se budu těšit opět u dalšího dílu z téhle série. Takže zatím mějte a čau.